Další opravy Slovenské ulice v Sokolově naváží na již provedené práce a navíc je doplní i úpravy křižovatky s Lipovou. Obě akce by měly dále přispět k větší bezpečnosti v dopravním provozu i zlepšení komfortu pro pěší. Tato křižovatka je komfortní, široká a bohužel mnohdy platí, že čím širší a komfortnější křižovatka, tím je složitější vyřešit správný nájezd. Na místo dvou nájezdů bude jen jeden a dojde k doplnění zeleně. Mnohem složitější budou úpravy druhé části Slovenské. My jsme v loňském roce udělali tu první od koupaliště Michal až k pivnici U Smrku. Teď nás čeká právě ta druhá etapa, která je od pivnice U Smrku ke křižovatce s ulicí Sokolovská a Božena Němcová. Akce je náročnější s ohledem na dopravu v místě, kdy řada řidičů využívá zdejší velké parkoviště u brány Borců na Baníku. Nakonec jsme přistoupili k tomu řešení, že tuto druhou etapu ještě rozdělíme na dvě části, přičemž realizátor akce má jasně danou podmínku, že musí ty stavby realizovat tak, aby nedošlo k zastavení parkoviště, jinými slovy, aby tam byl vždycky přístup pro ty občany, kteří tam bydlí. Bude to náročnější, bude to malinko delší časově, takže prosíme všechny, aby měli pochopení, ale děláme to právě, jak už jsem říkal, v zájmu parkování a v zájmu toho, aby měli kde zaparkovat. Stejně jako u předchozí etapy oprav Slovenské, dojde také k výměně veřejného osvětlení, vodovodního řadu i kanalizace. Opravy by měly proběhnout od března do července letošního roku.